Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze City Skylines. Naše univerzita je plná studentů, no skoro plná, ani ze třetiny plná, no prostě pár lidí tam je, no. Ale co je plný, tak jsou naše autobusové zastávky, ty jsou teda hrozně plný, přeplněný a my budeme si muset něco třeba taky dělat, takže si naplánujeme asi nějakou novou tady trasu. Má vůbec smysl? To mě nějaký zajímalo, že? Protože třeba v jiných hrách, jako zapauzujem si to, protože bude moje přednáška teďka. V jiných hrách, jako já nevím, Open Tycoon, Open Transport Tycoon, nebo jak se to jmenuje. Myslím, že to tam je. Nebo v jiných hrách. No prostě tyhle ty depa mají nějakou omezenou, jsou nějakým způsobem omezený, ať už kapacitou, nebo rozsahem, dosahem a takovýmhle věcma. Tady se zdá být, ostatně jako u dalších jiných věcí, že tomu tak není, prostě stačí jedno depo a nazdar, můžete, jste prostě úplně v klidu, bez problémů, v pohodě. Tady to vypadá, že prostě jsme asi, že asi prostě jedno depo stačí, nebo já nevím. Dobře, psali tam, že teda zvyšováním či snižováním rozpočtu ovlivníme počet, počkej, autobusů nebo linek? Počet autobusů. Náš rozpočet na dopravu, tady máme teda příjem, tady je budget, tady je rozpočet, činí no 100% teda na autobusy. A jediné, co tady píšou, je tak, čím více tomu dáme peněz, tak tím víc budeme mít autobusů. Ale jako, že by tady bylo třeba napsáno, používáme 39 autobusů z celkově možných 50 třeba, jo, a když to zvednu o 10%, přibude mi dalších, já nevím, 20 autobusů, nebo... To tady prostě už nepíšou. To jsou informace, které asi zase přidají nějaký mody. Proč to není v základní hře? Zase hledat mody nějaký na to, teď to mít celý zamodovaný, teď vydej patch, teď zase žádný mod nefunguje. Jak já mám rád mody, ach jo. Chtěl jsem se podívat ještě na tu nadpůjčku. Ještě nám zbývá 41 tisíc. To můžeme splatit a zjít si půjčku 60 tisíc, takže budeme mít. Takže budeme mít vlastně o 20 litrů víc skoro. Nevím. Ne, uděláme ten bus. Uděláme ten bus tady, uděláme to bez depa, teda uděláme jenom takhle to, ty stanice. Tak, kde to začne? Začne to někde, kde prostě ještě nic není. Že bych, ta auta, linka na hřbitov je tady, tak to necháme tady. Začněme tedy zde. Objedeme to takhle. Celý. A i tady k novým barákům, tady k novostavbám. Tak. Před nemocnici přímo. Jo. Ať to má hezky všechno. Ať je to vlastně u těch důležitých těch. To bude taková krátká trasa jenom. A já myslím, že ona pomůže docela. Já si myslím, že taková trasa pomůže. Ale ne, já to nechci. Tak. No co naříkáte, teď máte hnedka vedle zastávku. Já se chci podívat na tu... Ale ne, Ježíš Maria. Dobrý, tak to jsme trošku potom. Ne, tak. Tak, můžeme už na to nesahat, dobře. Ach jo. Jasně. Tak. Ježíš Maria.
Hoří! Sakra, těžce hoří. Hrozně hoří, ale všichni jsou teda nadšení z toho. Fakt potřebujeme ty velký hasiče, fakt je potřebujeme. Ty, tady ty dobrovolní to nezvládají teda vůbec, ale. No. Tady to je všechno to strašně upgradeuje. A to budou za chvilku takový věžáky, že tam nic neuvidíme. Fakt ty parky tam jsou strašně důležitý. Protože pak už tam nic nepostavíte, no. Pak to bude zase bourat, to je docela nesmysl, že jo, si myslím. Kolik stojí hasiči velcí? Hodně. 60 tisíc. Ale to za chvilku dáme, máme docela slušný příjem teďka, protože fakt jsme dokázali se zvednout trošku. 10 tisíc lidí. 10 a půl tisíce lidí, tyjo, my jsme minuli milník. Co hřbitov? V pohodě? Co já jsem to jenom chtěl? Tohle to nějak zbor... Jo, tohle to nějak postavit, že jo. Co tam vyloženě udělat jenom takhle normální? Já jsem si to samozřejmě ani nepodíval na to, jak bych to stavěl. Takže to budeme dělat prostě jenom. Stavíme tam... Hele, dálnici z toho, že bychom vedli. Tohle je dálnice s tou zvukovou bariérou, no. Má to ale smysl dávat zvukovou bariéru, když je to na most. Protože já chci udělat... Jo, ale to je jenom jednosměrka, co? To je jenom jednosměrka. Kudyma bychom to teda vedli? Vedli bychom to asi... Já jsem říkal, že by nebylo špatný to odkoupit odsaď, ale... Odkoupit tu vonců část, ale to asi ne. Povedeme to... Teda takhle. Proč se tam udělala hnedka křižovatka? No, možná protože se to tak staví, ježišmankote. Dobře, můžeme to hnedka teda zvednout takhle, ať jsme rovnou, jak je to vysoký. Co to vysoký je? Stále to musíme zbourat? Nechci to bourat. Ne. Dobře. To je zbytečně vysoký. Počkej, ale... most, dobrý, hele. To je dominanta města. Ne, vrať mi můj pilíře, tak hurá. Jo, ne, to jsme chtěli navázat spíš rovnou na to, že jo. To by bylo lepší, kdyby se to navázalo rovnou. Se to navázat rovnou. Ne, podzemí ne. Podzemí, musíme si udělat nějakou podzemní tu. Tak se to dá navázat. No teda to je výtvor. Tady hlavně teda je takový výtvor. Zbytečně úplně... ale proč ne, můžeme, ale hlavně jsme se připravili o hasiče teda, no, tímhle. Tohle hrůzou. Dobře, tohle můžeme odvíst teda. Tak, pustíme to, protože... My jsme to nemuseli víst, ono by se to teoreticky nemuselo víst ani přes ten kruháč, ale mohlo se to rovnou prostě navázat na to.
To se mohlo rovnou tahle to prodloužit a navázat a udělat příjezdová cesta. Na to. Ježíš, to budeme muset pak vymyslet. Já to pak otestuju někdy. Zatím to berte jako provizorní záležitost, jo? Nesuďte mé výtvory. Hele, sorry, že vám bourám silnici, ale tady už jezdit prostě nebudete. Teď pojedou všichni tudyma, že jo? To je mi naprosto jasný. Ale tohle to by mělo být rychlejší pro boha, ne? Tohle ta křižovatka je na hovno. Úplně totálně. To pak vymyslíme, to je jedno. Necháme to zatím takhle. Samozřejmě, že všichni jedou tudyma hnedka. Samozřejmě, že všichni jedou tudyma. Tohle to, na to se vykašleme. Jo, vidíte, tady jsme stejně tohle, to, jak jsme zbourali tu silnici, jak jsme to mohli postavit úplně jinak. Ale spíš se mi teďka zalíbilo to, že se to postaví rovnou celý až sem a naváže se to na tohle. A nepovede se to přes žádný pitomej kruháč. Tak, dobře, parčíky, kolik tam chodí lidí? Chodí tam 33 lidí, tady chodí 25 lidí, krásný, chce nějaký někdo zase bydlení, chce, tak ho postavíme. Tady obchody postavíme, kanceláře zase nějaký. Jasně, není vůbec žádný problém. Tak. Hodíme tam zase nějaký menší parčík. To je hřišťátko, to ne, nějaký jako... To je malý park, jo, tyhle, to je větší než... Z tohle, z toho, placavý trees. Ok, to se jim tam může líbit. Aspoň budou mít tady lidi z kanclu, kam chodit na oběd. Že jo? No. Tak. Dobrý, je to postavený, poptávka nám trošku klesá. Ale zkusíme tady udělat takový test, co z toho vznikne. Hele, ono se to postaví, postaví se to na tom. To je další věc, nedá se zde upravovat terén. Že jo, SimCity. To bude, tyjo, tady bude dobrý bydlení, pokud teda nepřijde velká voda. SimCity se to teda dalo, no. Oni si zvyknou na tu dopravu, si myslím. Jo, ale tohle je fakt katastrofální, teda. Ty krávo. Tohle je příšerný. Tohle je... Příšerný. Hele, víte co? On je dobrý totiž. To je moc ostrý. Já chci nějakou přirozenou zatáčku. To dáme takhle. Nepojedou oni přímo na to. A nebo prostě uděláme to takhle. A navážeme to prostě čistě jenom. Takhle. Ale je to jejich jediná možnost, jak se tam... Škoda, že tady je nějaký plynulejší. Ale... Co se dá dělat? Proč tady vůbec mám tohle z toho? Jo, bych přišel tu. No a tohle z toho... Máme teda...
trošku... Trošku takhle. Ho, lítající autobus, krása. A ono by to mohlo. Nechci help. Nebo jako chci help, ale ne s tímhle. Ne, oni stále... Ono by možná bylo lepší, kdyby tahle cesta byla i za tímhle, no. Ale teďka už to vypadá, že naprosto všichni se vydali teda tím správným směrem. Že už teda jedou tudy tím tou cestou, kterou mají. Teoreticky pak se můžou udělat nějaký sjezd někam, třeba sem, když už tady nám zase hoří, to je hrozný. Všude nám hoří, to je fakt super. Tak, co tady udělá? Jak to tady postavit? Tady jako by bylo zase blbý udělat jeden celý obrovský blok toho. To by bylo takové... Takové nedobré. Klidně to uděláme, takhle to propojíme. A odstraníme zase všude samý semafory. Tak. A tady zase něco pak dostavíme. Tam bychom mohli... Nemocnice myslím, že je v klidu. Ale ta vůbec nepotřebuje tady pracovat. To je úplně bez problémů. Už turáci, to se krásně zvedlo teda. Krásně se zvedl ten počet studentů. Jasně, mlč. Potřebuji se podívat na autobus. Náš nový autobus, naše nová busová linka. Jezdí kudy? Tudy. Tady ho máme. A jezdí s ní docela dost lidí. Wow, Krista pána boha. Těch... Můžu nějak, pro boha ví to někdo? Lze nějak posílit autobusová linka? To jsem nechtěl. Ne. Jak tam? Ne, tohle jsem chtěl. Tak. 18 autobusů. Jde to nějak jako na 20, na 25? To nikdo neví, co? Ono to asi ani nejde. Metro vůbec jako, metrem nikdo nejezdí, že jo. Minulý týden tam se převezl jeden člověk, což byl ten řidič, který řídil to metro, ten vlak. Ach jo. Proč ale to metro nefunguje? Ví to někdo? Co to je? To je škola, to je střední. Ty bláho, před střední školou, takových aut, jo. Víte to. A vysoká škola, ale uhni. A před vysokou školou. Tři auta. A skútr, dva skútry. A pár kol teda. A pestami. A... Co ta skládka? Už se vyprázdnila, 23%, dobrý, tady... No nejde to naplno, tady je to krásně vyprázdněný, tak to je fajn. Depo. Jde to v tom, no v depu to taky nejde nějak, 47 busů. A když zvednu rozpočet, zvedne se i počet autobusů na linku? Ale 47 busů, ok. Dáme test. To je skvělý, tam nevidím, kolik je těch procent, když je tam furt ten tooltip. Zvedeme to o 5%.
No fakt, že jo, no nekecej. Ale teď by to chtělo ale mít nějak... udělaný, abych teda to mohl cíleně udělat, že jo. Třeba, já nevím, nějaká linka nepotřebuje tolik busů. A jiná zase jo, ta červená teda potřebuje strašně moc autobusů. Jo, tohle se fakt bude muset udělat tady, fakt takhle. Přes ten kruháč, sem navázat na to přímo a nazdar. Ježišmarja, nehoří u někoho? Senjirova! Senjirova rezidence hoří. Senjire, co děláš ty vole? Hoří ti barák. Tady počkej. A, pauza. Senjin. To je Pierce Phillips, stále to je jenom pseudonym. A je to, je to, je to opravdu Senjin. Pracuje v nemocnici a jde do práce. Ne, jde do obchodu. Jde do obchodu, on mu hoří barák a on jde do obchodu. Oscar Evans mu to hasí a hasí mu to společně s Oscarem Jonesem. Dva Oscaři. U hasičů asi berou jenom Oscary. No jo, Senjine, to je v háji. Až barák v pytli. No, hele, 12 000 lidí, krásně se to rozrůstá. Poptávka, ale tady se to dobře postavilo, poptávka veliká je po kancelářích, tak ještě něco postavíme, nějaký kanclíky tady. Tak. A chtěl jsem se podívat na nějaký statistiky, aspoň peněz, peněz máme jako šupek. Což je naprosto perfektní, protože můžeme co? Můžeme postavit hasiče. A hasiče postavíme... Taram, tada, taram, tada, taram, tada, tada. Sem, oni jsou docela malí, tak sem se vlezou. Tak. A tyhle ty můžeme zbourat, aby nám zbytečně... Jasně. No, hele, teď máte tady obrovský mega hasiče. 25 aut, tam to bylo jenom 6 aut. Jo. Tak zase v klidu. Tak. Nějaký obchůd, jak by to tady chtělo postavit. Co? No, nějaký obchod tady postavíme. Tady uděláme park zase. Já mám rád ty parky. Ale to je docela dobrý koncept. Prostě čtverec ve prostřed parka, kolem toho baráky. Takový těžce. Taková ta betonová džungle. No dobrý, tak jo. Rozrůstá se to. Zatím to tak nějak funguje. Tohle to byl teda úžasný zase projekt, který evidentně i nadále selhává. Protože on je taky problém ten. Ale to je ten hlavní asi taky problém. Kromě toho, že jsem úplně neschopný v tomhle stavění, ale ten hlavní problém je v tom, že nejvíc věcí teda jede sem, protože tohle je fakt jako asi nejpočetnější, ale když si to vezmeme, tak tady bydlí 2500 lidí, jo. Kolik bydlí třeba v Holidisty? 1400 lidí, tady bydlí teda 1400 taky, dobře, a tady bydlí v Holly Heights bydlí 2500 lidí, počkej, jak je velký Holly Heights? Holly Heights je docela velký, no. Dobře, ale tak tady jsme zabrali, tady jsme nezabrali ale tolik toho bydlení. To pak ještě musíme dodělat ty distrikty. No ale dost asi velký, protože nejvíc těch obchodů si myslím, že je tady. Tam jsou ty velký obchody, takže spousta věcí a spousta lidí a asi i z dalších měst, vidíte to ty nákladňáky s tím vším možným, tam jedou. Jo, jedou tam, ale problém je, že oni se musí dostat prostě z té dálnice až tam. Takže pokud se nám podaří, ono tak je možný to udělat tak, že se to může navázat odsaď, no.
A nebo přímo z té dálnice se to pak může navázat. Ale to je hudba, hudba, hudba předaleké do budoucnosti. 12,5 tisíce lidí. My budeme rádi, když to takhle tady jako nějak přežijeme všechno. Aniž bychom, co se tady děje, pro boha. Peníze tady jsou low land value, že to je jako nízká cena pozemku, jo. To fakt. Na to se podíváme ale až příště. Tak já vám děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines. No a nezapomeňte dát like a pokud se vám extra líbilo to video, tak i odběr. Tak čau.